Dál se nedá jít, okej. Okay. Bouchne sluníčko, to nevadí, nejhorším to prostě tam znova, to zase jako... se učím. Jen spíš fascinuje, jakože nevím, kam mám dát. Tohle no. Jenom, že to tady evidentně k čemu je. Možná, že to stačí jenom takhle? Jo. Okay. Jasně, a tady to s tím letím se vrátím zpátky, možná. Tím pádem by to mohlo být cool. Si tomu dobře rozumím. Já nemám fuel už, takže jsem pěkně v hajzlu. Já nevím, co tady mám dělat. Jsem přišel tu dva. Tak. Reálně je fakt možný, že tu hru nedohraju jenom kvůli tomu, jak se ovládá tady všechno tohleto. To je strašná škoda. Tak, a teď tady, jak třeba umřu, když potřebuju to dát znovu? To je jako... Teď kon v tuto chvíli tam mrdnout třeba. Někam, nevím kam. Smrtne, děkuju moc krát za 5měsíční resub, vítám tě tady. Čau čau. Sem? What the fuck? Počkejte. Ne, nebouchej mi sluníčko, ne! Kurva! Ok, tak aspoň jak na to. Takže já to odsaď musím vzít. Já musím proletět tou černou díru, to je hustý. Dostat se sem, vzít tenhle kámen. Au. Vrátit se zpátky a pak ho tam podle mě někam dát a dozvím se novou věc možná. OK, toto je epické. Ale dobrý. Tak. Ještě jednou. A já nevím, jestli to rovnou jde na tu bílou a uňuje. Zdravím všechny. Už mám za sebou tu ošklivou věc. Hurá víkend, tak v tom případě ti, Nikolasi, gratuluji.
Užívej pohodičku, užívej, že máš víkend před sebou, vlastně ti docela to závidím. Já tam takže ještě vlastně scénář 2/3, tak nějak jako nemám hotový, který bych měl mít hotový. A děkuji moc za 100 bitů. Děkuji ještě, tak tady máš ještě jeden, tak děkuji za 100 bitů, za podporu tohoto streamu. No a sobota mám rodinu, to se moc těším, ale zároveň asi večer, buď to dneska nebo zítra, se musím připravit na nedělní hraní Krotitelů draků, protože budeme natáčet jeden díl s Kukama a jeden díl s Ksnapim dokonce aj. Tomáši Števové, čau čau, děkuji taktéž za 111 bitů. 2/3 je seriál o Matice, ne, to je pořad o kreativních hrách pro děti, Grey Crowe, na Dčku. Let's go. My teda chceme do Brittle Hollow a já asi nevidím. OK. Ježišmarja, to je super začátek. Nemám TV, mám jen ty děti. No, tak ty to. Jaké téma scénáře budeš psát? Ono to už nemá témata nově, ale mám tam nějaký věci, budu psát o tom Mouseritterovi, budu psát o Grounded, budu psát o těch knížkách Star Warsových, co jsem vám ukazoval, budu psát o tom pro děti, aby věděli, jak vypadají hry, když jsou rozdělaný úplně na začátku. Mě k tomu dovedlo jako GTA 5, jak vlastně teďkon byl nějaký z nového GTAčka, tak byly... Je tohle Brittle Hollow? Tak byly, že jo, nějaký obrázky a děcka většinou byly jako naštvaný, že to vypadá hnusně. Hodně se to řešilo, že evidentně neví lidi, jak to vypadá na začátku, tak bych to chtěl asi dětskám vlastně ukázat, vysvětlit. Ahoj ty strásto, vítám tě tady. No a takže, náš cíl teď nově je to samé zopakovat co nejrychleji, takže já to jumpnu do černé díry. Teoreticky vlastně nemusím a jumpování může být jako byproduct toho, že se tam snažím ještě něco zjistit. No uvidíme. To flákání ledna, je to tak, Gordon Dusino? Je to s tebou z kopce. Ono se tam leze, já jsem... Přistál si zase blbě, ach jo. Myslím si, že to je tady rozmadaný na více stranách, a ono ne. Ale tak většinou je něco vždycky na severu, na jihu, tak to zkusíme i teďkon takhle, uvidíme. Ježiš, tady vypadá, že něco je, hele. Furt něco novýho. Já chci jenom zopakovat to, co jsem viděl, čete. A zase, vidíte. No to vypadá, že to je, tady jsem už byl, že to je to samý? Ne, není. To jsme viděli v té vizi. Tam taky nahoře něco je. Plume Felixi. Felix a já jsme zjistili na ten divný kus šutru. OK, protože to všichni chodí jinak. The only other object we are observing displaying this quantum behavior is the wandering moon.
Aha, takže ten Moon, který hledali, z kterého možná se snažili najít to oko vesmíru, tak putuje úplně stejným způsobem. Takže celý ten Moon je udělaný možná ze stejných kusů kamene jako to, co vidíme, to creepy, jak se to všude různě objevuje. Takže to měj se hezky. Ahojky, děkuji, že jste tady pobyl. Opatruj se a hezký víkend si užij. A super, Bilio, čau, vítám tě tady. Máme se předvíkendově, což znamená dobře. Takže tak. Jmenuje se to Outer Wilds a je to taková vlastně jako, že ta hra nic nedává zadarmo. Jsou to vlastně, hledám, je to tak jako velký puzzle. Jo, je to, že ten příběh si v tom vlastně jako hledám já, musím uznat, že vítání tady je docela dost náročný, ale zase, když něco zjistím, tak je to hrozně skvělý, jako je to strašně dobrý pocit. Okay. Takže to je, co jsem říkal, přesně. Od toho Quantum Moonu je tenhle ten Quantum Shard. Takže víme novou věc aspoň. Takže já ten Moon najdu tak, že dělá stejný zvuk jako tenhle kámen. Oh, nekecej. Pár měkkých bytů pro Laca jako odpustek za flákaň, nikdy se neomlouvejte, že sem nechodíte. Není povinnost, Gordon si úplně v pohodě. Mockrát ale děkuju za 100 bytíků, děkuju za podporu. Jasně, a jsou další takovýhle velký šárdy na dalších planetách, kde jsme ještě nebyli, Giants Deep. Timberheart a Hourglass Twins, ok. Timberheart to je odkaď jsme, ne, jestli se napletu, a Hourglass Twins jsme ještě nebyli. Takže to je dost dobré info. To je dost zásadní info. Mrknem tady ještě teda. Co se píše tady? Jasně, a ty stromy se taky hejbají, protože jsou ovlivněny nejspíš teda těma kamenama. Co blázníte? Já vím, ale co jsem tam měl napsat, že dělám P a málo H, restím stravenky. Beru omluvu zpět, zaslouží si to. Tak, to je lepší. Děkuji za dalších 100 bitů. Děkuji. Já myslím, že už nebudeš sponzorovat Gordonitusy. Takže tady se děsí toho, co se děje s těma stromama. Chapando grando. Marku Pešto, vítám tě tady a moc krát děkuju za follow, když tak vykřičník káz zjistíš víc o tomto streamu. Streamu tady teď nově od ledna, každý všední den pro vás, prosím pěkně. Jasně, toto nám říká, že vlastně i ta skála, na kterou se mi teď podařilo dostat, se taky pohybuje a že je zvláštní, že jsem měl prozkoumat, což jsem udělal. Paráda, tohle máme. To je paráda. Vlastně nějaký nový info. Ty jsi zakázal suby, ale byty ne, jo? OK. Tak. Pokrok to je. To uznávám. OK, takže pode mnou je Tower of Quantum Knowledge. OK, a pokud chceme do Quantum Moonu, tak... OK. Do Quantum Moonu, tak tady nám to řekne, co potřebujeme vědět zásadního.
No tak, to zase nezvládnu udělat to, co jsem chtěl. To je, aby si nejradši někam psal poznámky, tyjova. To se asi nedá, co? To by se úplně mega hodilo. Na lodi jsou poznámky, vím, že se tam dělá jako log, ale můžu se tam psát já svoje vlastní poznámky? Protože teď mám teda zkusit proletět černou díru a vrátit se skrz tu bílou a dát to dokupy, protože tam podle mě se dalo něco spustit hrozně důležitýho. Nerad bych o to přišel, protože až to začnu hrát příště, což bude asi za 2 týdny, tak to zapomenu, to je úplně jasný. Tak, to jsem taky minule byl, ale... Dá dostat ze strany, tam se dá dostat asi možná jenom z hora. Jestli tomu správně rozumím. Nebo vlastně z dola, teoreticky ještě koukám, jasně. Z hora ne, protože tam je to uzavřený, už jsem doma, jasně. Takže... Tady si jdu dolů a uvidíme. Když okolo na další oznat, tak to asi ne, ale občas něco někde padne. Hele, jak budeš jít. Na lidi jsou, ne, to ne, ale ten lok je super, ukazuje, vím, to je dobrý. Ten lok je dobrý, ale líbilo by se mi, když jsem mohl ještě psát poznámky. Myslím farmy do Lurku a někdy vymyslíme tu hospu nebo oběd, teda jestli to teď nebude těžší v lednu, bude, no. Napiš mi, no, uvidíme. Takže, tady se to vypnu úplně. To jde nahoru. Trošku bojím, kam to vede. Zkusíme radši nejdřív nahoru. To je přeci jenom asi jistější. A proč mi to nenechá? Jo, to je nejvíc, co to jde, už jsem doma, jasně. Jsme vůbec nevím kde. Po tomhle se dá chodit, jsem si myslel. Se dá vylíst vlastně tam, kam potřebuji. To potřebuju sem. Jasně. Got it. Tady si můžeš tak dostat jinam. OK. Metal Django, čau, vítám tě tady. Všechny nově příchozí, děkuju, že si tady čteš o mně. Však se klidně ptej, neboj se ničeho, nic mi tě nekousneme. Jinak jsi zbál, že to kvůli ovládání nedohraješ, já to dohrál a to jsem největší dřevo na všechny game skilly. No to, tak to já taky, že, ale... Fakt mi to jde blbě, no, tady to ovládání, musím teda říct. Jenom, že oni jsou rozbitý, takže... se tam dostat, já nevím, jestli... Nejde co. Fuck. Se tam potřebuju dostat, OK. Tohle, kam tohle vede? Crossroads, to nám tam taky říkali, OK. Musím mazat za ženuškou, díky za stream a zase někdy Jandrej, pozdravuji ženušku, užívej, měj se hezky, děkuju.
A Battle Django je od Jarouška, tak to mám radost ještě o to víc. Okay. To je zapnout nějakou šílenost, anebo... Takže zatím se podle mě nemůžu sem nahoru dostat, to je jenom bait, ale tohle to je cíl. Já si myslím, že tady je naprosto zásadní informace, kterou rozklíčováváme. Ten Quantum Moon je to, co potřebujeme. Zásadně to, hodně. Tady jinam dál nemůžeme, takže víceméně to snad doufám správně Railroadu. Teď uvidíme, kam mě to zavede, no, snad ne do černé díry. Dalšího není, jenom pro jistotu. A tady jsme byli mimochodem, to je pro vás, prostě to vidíte poprvé, úplně novinka. A tohle prosím, to co jsme slyšeli ze zdola, a to je ten novej... Rebek. Co mi to jenom připomíná? Nice, nice, nice. A Bioshock 2 bychom mohli dát, čete, ne? Taky někdy tady. Hej, ty jsi přistál, no tak to je skvělý. A to znamená, že jsem tady byl asi nějakou dobu, co? OK, tak tohle je Bristol Hollow. Ale to už asi víš. Je tady hodně... hodně... Co tady toho děje? To super. Co tady děláš ty? Harachy čau čau. A Salim Valtier čau čau, taky vítám. Pošle jedničku, nebo ta už byla? Jednička už byla. Jsem Gavroš, jednička už byla. To tady na mě bylo, myslím, ještě asi 400 nebo 500 lidí, to bylo docela hustý. I'm here to see Hanging City. Ok, chci vidět Hanging City. Ok, takže on mluví, asi doufám o tom sami, mluví o nějakým jako... nějaký jiný rase, která tady žila před náma. A tohle je týpek, který cestuje a... Bojí se vesmíru, to má docela blbý, ty brďo. Jo, a jak se sem dostal tak daleko? Spadnul. Zakopnul o gravitační krystal. OK, OK, to je cool. Tuto neznám, můžete dát, o čem to je? No, jasnačka. Je to takový jako explorace jenom. A je to udělaný tak, teď už to všichni víme, bude to na YouTubeku, respektive je to na YouTubeku, já jsem to už rozehrával na YouTubeku. Je to jako kratší hra o tom, že tady jsou jednotlivé planety a vlastně ta hra ti nic neříká dopředu. Ty všechno musíš rozkoumat po své vlastní ose. A jedna věc je tady ale zvláštní, že dřív nebo později v nějakém časovém horizontu vybouchne slunce a ty vlastně se znova probudíš. Jsi v takovém časovém loopu a snažíš se zjistit, co se stalo a co se děje. OK, takže ten tady jako je celou dobu, bojí se, co se mu stane a proto tady zůstává, nechce jít radši nikam jinam. Co jsem se naučil? No nic, OK. OK, takže když se naučím něco nového o té rase Nomai, tak mu mám říct. OK. Co bych tady měl prozkoumat?
Je tady černá díra, to je velice no. A... Jo, to je tohleto. A to město je pod krustou. A tohle je ta věc, kde oni ty nomáji stavěli krustu. Písnička přání, jenom furt tu samou dokola. Protože co jiného bys dělal kousíček od černý díry, že jo? Hele. Tady je teda ten dům a já jsem sem přijel turma, nebo ne? Teďkon trošku zmatený. Na slunci někdo evidentně má pohodičku. Tak jo, co teď zkusíme je teda tohle. Vylíz tam nahoru. To by mělo jít díky těm krystalům, jo. Proč to nejde? Jo, teď to jde, OK. Padlo, jsem to... Tak, co pak je tohle? To je, asi to jsou poznámky podle mě toho, co je pod náma. A spadlo mi to máchale, to je pravda, gavroši. OK, takže severně je Hanging City. A východně je gravitační kanón. Dobře, to zní skvěle. Říkal, gravitační kanón možná, to je to, co... Vidíme, že vystřelilo, když se probudím, ne? Možná. Jasně, a kyslík má dole, proto se dole už potom dal do pohody. OK, jsou jeho poznámky, dobré. Asi mapa, kde co je, OK. Mám šanci prozkoumat, to je strašně obrovský, tyjova. Musím teda povědět vám. Tohle teda by mělo být to Hanging City možná. Tam taky by možná něco mohlo být. Jenomže tam to nedoletím, podle mě. Už ještě hore koukám. OK.
Jo, super. Super, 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 pojďme, kam to vede? Gravity Crystal Workshop, yes, pojďme.